Jak vidíte, tak jsme u první složky, o ní nic nevím, ale natočím u vás, jdu takhle. A měl by to být podle všeho král Josef. Josef, ale teď mě si nespomenu jako druhý místo. Jsme obci, jak vidíte. Krásně tady kvekou stromy. A ta žluká budova, tady takto. Je archeologická expozice. Tady se nachází ta slavná soška Venuše. A my jdeme směrem dál a něco vám řeknu o historii. Trošku vám přečtu spíš. Jinak Dolní Veslenice jsou už okresu Břeclav a jako Pálavsko. Takže první písemná zmínka o obci Vestonic se objevila v roce 1312. V době Velkomoravské říše se zde usadil staří Slované. Jejich přítomnost v těsné blízkosti naší obce dokládá Velkomoravské hradiště a rozsáhlé pohoří Vyšiště. Rod důležité obchodní stezce byl po snímku Velkomoravské říše chráněn malým hradištěm s mohutným operní zbytky balu půdorys kostela, který zde stával až do počátku 13. století, se nachází na severním okraji obce. Místě zvaném Vysoká zahrada ve 13. století se původně slovanské osadě objevil první němečtí kolonisté, jejíž etnikum postupně převládlo v roku 1406 a po vyšší král Jiří Poděbradský ves náměstí a právem trhu. V roce 1619 na počátku 30leté války Moravané porazili dampického vojsko na počátku 16. století do obce přišli první hábani, žijící uzavřením způsobením života, vyspělou gemlou práce, vysokou úrovní vzdálenosti pověsa byla hlavně její keramika, ale vynikajeli i vyspělým lékařstvím, zpracováním přírodních surovin, zeměděl a vinařstvím. Mlýn u Dolních Veslenic vybudovaný v roce 1575 po lichém štění patřil mezi jejich díla. Ve své době byl třetím největším mlýnem na Moravě. Malcový mlýn a pila vyhořel v roku 1906. Nejcennější část je barokní brána z druhé poloviny 18. století se sochou svatého Floriana. Habánské víně sklepí tvoří malé náměstíčko a na husím placku jsou k vidění dodnes. Nález přibližně 11 cm vysoké sošky veslenické Venuše, která slavná, který učinil profesor Karel Absolon při archeologických výzkumech v roce 1925, poslal naši obec po celém světě. Dolní Veslenice se staly symbolem nejvýznamnějšího tábořiště člověka na zemi v době ledové, místem vzniku nejstarších uměleckých kradic lidstva. Vždyť právě zde byl učiněn nález nejstarších tkáně, kestile či keramiky, spálené hlíny a popela. Před výjezdem z Dolních Veslenic ve směru na Pavlov je stará cihelna. Její kolně před jezdem Dolních Veslenice ve směru na Pavlov je stará cihelna. V jejich stejně vyhoupil akulení pan doktor Klíma začátkem 50. zářez
12 metrů vysoký, 5 metrů široký a 3 metry hluboký tento zářez je kalendář věku z této stěny. Se nazývá 100 000 let. Za jakou dobu bylo postupně ve vrstvách praší a písku naváto těch 12 metrů výšky. Obecně ve sklonice. Tak jste to slyšeli lidi a v záběru vidíte kostel svatého Michala Makrela. Tak něco vám o něm přečtu. Kostel Michala Makrela se nachází uprostřed rozhledné návsi a vytváří dominantu. Obce Náskrež, část kostela pochází z první poloviny 14. století. První zmínka o kostele je z roku 1359, objev byl v pozdějších dobách mnohokrát upraven. Věž kostela, níž je zavěšen mohutný zvon z roku 1545, je ukončena rezidenčním okonzem. Vnitřní zařízení je jedno a z doby barokní přestavby. Velice cená je sochařská výzdaná celého interiéru kostela od minikulovského sochaře Ignáce Legenglára. Za kostelem se nachází barokní soušoší Madony s dítětem z roku 1724. Také památná vesklinská lípa zastavená 24.6.2000 přibliží kosti 700 let výročí první písemné snímky obci. Jak to vidíte lidi, a my jdeme k tomu kostelu a prohlídneme si ho. Máme, dneska je krásný teplo, je pomrakem, ale to nevadí. Tak jsme u toho kostela. Cestka probíhala sem klíru, tak okay, máte takový kříže. Nevím, jestli se to jsou pěkný večer. Okay, máte. Já vám to přiblížím, protože to číst moc nejde. A se zkusím podívat dovnitř, jestli to jde. Je zavřeno. My obejdeme takhle. Já doufám, že se vám chtěl za sebe líbit. Koukejte nějakém kostel. Tajka je stará, ale nevadí, tady už jako kolikají okna a tyhle okna, to je rozdíl. Máte takový záběr. Máte záběr takový jako skelik. My přicházíme lidi jako soutěží ke Madoně.
sousoší paní Marie Pomocké od významného barokního sochaře Ignáce Legenin z roku 1724 jako hodnotná umělecká památka byla restaurována v roce 1925 vysokým nákladem a žádáme veřejnost o jejich ochranu. Prosíme, týkej se památky. Já se na nich můžete podívat. Já ji vám přečtu, tak vám to přiblížím, aby si to mohli přečíst. To je hvězdice, je židovská, podle mě. A my to pojdeme. No a my se jdeme podívat k projít a tady se podívejte, jak má ty krásné domečky. Tady musíte se ubytovat ve vinním sklípku. Volně pokoje. Dolní vesklnice vlastně jsou moje vzpomínka na kátu a i strávil jsem tady s ním druhou dovolenou, první byla dolních ve Škosu. První zmínka byla ve Škosu a tady vidíte i mě záběru na krásný přírodu. Jinak je to i chráněná oblast. Žije tady hodně ptáků a hlavně jako rybářská oblast, že a vinařství, protože jsme na Jižní Moravě, na Pálavě, Pálavsko. Jinak je kousek od Mikulova. Tady si užijte tyhle záběry krásný. Já doufám, že se vám ti viděla předtím z Mušova a z toho od Mušova a dál líbili, to jste už viděli. A tak je druhá část. Tak. Máte vinařství. A vinný sklípek. A my přicházíme, tady má vykesovanou sochu té Venuše. Tady se vemdu sklep, tady máte mini sklep a tady je tam Venuše. Jak vidíte, aspoň takhle. Chtěl by to víc osvětlit, ale špatný záběr. Jako tady takhle máte. Lidi, a tady máte krásnou kapličku. A ovečka nám kají beránek, nebo ovečka nám kají krásně. Ale nevím, kde je kají krásně. Krásný záběry. Jinak se tady dělá i jak vyhlíková plakba lodí, takže můžete využít, když se zamíříte.
Tak máte rodinný hotel Venuše. Jak vidíte, přírodná. Tady odkud se vyplouvá na ty dvě platby. No já tady už jsem byl těch ve Sklonicích. Já jsem čekal, jak tady udali ještě lepší, jak to bylo. Tady vidíte. Ptactvo jak. A tam vidíte hráz. Králi. No lidi, a tady máte zvířata. Aby jste viděli. No a my jdeme teď zaspomínat, kde jsme strávili s kartou dovolenou. Bohužel, že jsem měl úhoda, mě zemřel, bohužel. Po těžké emoci bych jsem to tak nazval. Ale kde jsme byli spolu ubytováni, tak si vám vás tady zavedu. A už se tomu blížíme. Já to jen posunu. A tahle budova, co teď vidíte v záběru, je ona. Je to závodní, že otec pracoval po vodní Moravy. Tak tady jsme byli ubytováni celý týden. Tak je ono. Teď nevím, který pokoj to bylo, a měli jsme dobrý výhled tady na to, kde je celá ta budova. Tady ta soška tady nebyla. Taky zajímavý. Ale připadá mi to, tady jsme parkovali auto, že jo. A připadá mi to, trošku jinak. Když si jako vzpomínám, jaká jí byl skávala, jestli jaká velká vrba. Lidi, na jeho jsem ty vzpomínky vymohujou. No jo. Už jako taky pár let. Tak co byla po vodě Moravy. Lidi, a my jsme přišli k mýmu vinovévé. Tady vidíte, jak to běž. A tam je ta cícenina. Já vás tady takhle povedu vinit. Je to náhera. Takový vinohrák, jak jsem vždycky chtěl. A tady máte tu říceninu hradu. Tady místního. Tak stop.
Nejíkej má tě těm hrádek. Vzít se někdo tam na kopečku. A jsme vyngejme se. Kdybyste chtěli víno, tak si kupke z Moravy. Protože naše vína jsou nejlepší na světě. O nejlepší to nevím, ale podporovat naše vína vše. Není to kej náherní, se podívejte. Není Morava krásná zem, ovšem že je. Je Zděchovka, Jižní Morava je jistě krásná zem, osázená vinohradem. Tak to byl trošku trapný zpěv, ale to se sem hodí. Tak jo, my pokračujeme. No a my se opět nacházíme na centru náměstí, centru Vestonic. A tady před náma je zajímavá stavba a je to Habanský dům. Já se podívejte, kavárnička. Je docela hezká. Tady máte krásný moravský kresby. Tady máte výhled hradu Děvíčka, Zřícení Děvíčka se to jmenuje. Tady máte pohled na hrad, tak to přiblížím, zkusím. A Zřícení Děvíčka. Ano. A my pomalu jdeme se a konec na druhou straně. A následuje taky Moráv. A dalších videách vám slibuju. Nevím, kdy to bude. Možná s Verčou, nebo sám, nevím, a bude i následovat třetí pásmo Novomlýnskýho, a to je v prvním dílu jste viděli Mušovský, který se nacházíme v Dolních Veskonicích, Veskonická nádrž, a třetí nádrž Novomlýnský nádrží je Novomlýni, tak se můžete těšit. Tady máte takovéhle budovy. Tady má ještě někdo Velikonoce. Lidi to tady mají krásný, tak krásná lidi bez knihy, bez nica. Na mě je tady pohoda. Vlastně když jsme na Moravě, tady vinařské oblasti, viněčko tomu patří ke pohodě. A nezapomeňte lidi, že ve víně je pravda. Tak to má být. A tady máte druhé bránu. Já nějak se podívám. Vidíte ju? Krásně. A takhle silnice vede do Horních Veskonic. Tak my kekpeme hrází a ozvu se vám. Lidi je Novomlýn, který je v době byl postavený 1506.
a Gevangenhace 6 byl považován za největší mlýn v Evropě. A Gevangenhace 6 vyhořel a je kakle asi gokekka. Kaj historie, kaj kaky vidíte, kaj jsem vám to zjistil a my pokračujeme. No lidi, a my se pomalinku blížíme k hrázi, kde se rozděluje hráz Veskonická a začíná hráz aj Nové Mlýni 3. Ale to bude o Nových Mlýnech 3, bude video později. Já se komu kostanu, jak jsem mal, ale buď to udělám. Klasiko. Sledujte mi videa a uvidíte vše podstatní. No, plání dalších videí s sobou. Tak bude tam Lednicko-Valkický areál, lékaře Lednice. Jsou i Hodonín, Hodonínsko, Psko. Vlastně Mikulov bude taky určitě. Ale prvně dokončíme tady to. Břeclavsko-Mikulovsko končíme, potom se sesujeme na Hodonínsko a takhle dále. Pokud bude vycházet. Já myslím určitě, že to bude vycházet. Těším na vaše kladné vědí. Tady přejdeme v Moskvěk. Veskonická nádrž začíná silnice z Pohořelic na Mikulov. A kam končí i Mušovská oblast. Nedokají to přítok komu jinou, kde byli před chvilkou. Okay. Pohled. No a my přicházíme ke hrázi. Následovat lidi, co? Konec. Víte, měl vidíte vidět. Jo, jak akorát jste slyšeli a taky no, to jsme prožili. Takže tak, někdy občas vidí, nevím, tak taky se stávají, že lidi. Ale byl jsem tady jako malý s tím otcem, jako úplně jiný zvíl. Bakulina. Tak jo, zatím koukám. Lidi, a ke se nacházíme ještě kamion dál, co vidíte hráz. A nacházím se na Ptačích ostrovech. Tak vám zase něco přečtu a bude to. Tak jim z dálky, aby se vám to mohl kýškat přidat. Tak Ptačí ostrovy. Přírodní rezervace ve Sklenická nádrž. Vznik ostrovu. Od chápek nepak vznikaly během naplav na nezregulovaných řekcích a hryfových. Měnili tvůj tvar. Velikost nebo úplně zániky na jiných místech se však počas tvářily nové. Na sítě, že ještě 50. letech stole byly poskakem zásahu záhradní dlouhé úseky řek Dímaníka vodních toků. V těchto podobě definitivně zaniká. Regulárních nové ostrovy vznikly během výstavy vodních. Někdy jako náhrada za plavené tři.
ptačí zejména a pak koví to možno v tom čase využili. Část jejich hnízdí, významná část jejich populace. Třeba jí si uvědomí osilující prostředí, protože jejich hnízdice modelovala vodou koryťák ani rybou, zanikla. Tady máte i záběr nějaké hradskové. Větších ostrovů. Ptačí ostrovy představují jinké využívají jiné významné kaliky, umožňuje počtení druhu, který jinde nenacházejí. Podmínky po rozmnožování jsou to hlavně vodní kací, hnízdící na zemi i na stromech. Často v lokalitách, které jsou napříkahují pozornost operátorů nebo lidí. Nejen to specifické prostředí ostrovů obsazují vzácné druhy rostlin a živočichů ostrovích PR Vestonická národní bylo zjištěno, že 80 chráněných a ohrožených druhů ptáci. Některé druhy jsou vázány na holé štěrkové ostrovy či ostrovy šikků vegetací přírody. Díky jejím původním během léta se umí rostliny, které se na konci vegetačního období pokrývají celý povrch. Tento proces je pravidelně opakuje. Ptačí hnízdí na ostrovech se tomuto koloběhu přizpůsobují. Řeka jim každé jeho připravila hnízdí bez vegetace, které založili hnízdí lokolní, tak se z vajíc se odehrály na téměř holém povrchu. Posledně, jak ostrov zarůstal, zlínila mlaga, která vegetací. Jo, tady máte, který ptáčkové se tady hnízdí. Sýkořice bez vousaka. Bukáček malý. Korován velký. Kvaloš noční. A nějaký rozmazaný kamera zase. Tak se omluvím. Tady máte motýl. Prskovac, podruzový, tady máme květinu, divizna, brunatá a tady máme pavouka, lesák, rozmělý. Tady máme rypák obecný. Kamera je zašpiněná, lidi se omlouvám. Stopy. Tady máme kulík říční. Hradec hektavý. Ale kem bývá i v Chorvatsku, Itálii jsem ho viděl všude. Husa velká. Tady máte Hradce černohlavý. Jaké vypadají ty ostrovy z letadla. Využívá jako úkryv před pagouchy a nepříznivým počasím. Dříve než ostrov zarostl úzkým a vysokým prolesem, ostrova mlaga se opustila. V říční rybě se samozřejmě nachází také ostrovy trvalé zarostlé, které hnízdí druhy, skývají se svá hnízda vegetace. Jsou například rákosiny, velký hodnotě jsou také pozvolné přechody mezi podmáčenou loukou a vodou. Větší ostrov postupně zarostlý stromy a keří, které skrývají podmínky pro ptáky hnízdící dřevěních, jaké druhy preferují dostateční rozlev ve vrcholných stromů, jiné žijí v úzkém křoví a poblíž vody. Hmyz. Pro hmyz jsou na ostrově nejcennější plochy holého nebo jen spoře zarostlého stromu na místě bez vegetace si budují hnízda desíky druhů samotářských včel, vos, soulí,
ostrovích zarostlé oslunné stromy, množství zajímavých hmyzů. Výrazně narůstá, žijí tu například zlatohlávek, skrobovský, prokáhlý agiska, kesežářík při zimě, nebo kozlíček vrbavý. Floristicky nejvýznamnější skupinou představují jednotné a vytrvalé druhy vážané na mírně zásobě půdy od Řežíka. Významnou skupinou tvoří druhy typické pro obnažené břehy a kvalekních rýmíků a jiných vodních nádrž, například šachkov hnědý, rozrázil pobřeží březiny a nebo šmel okolníky. Jako lidi vidíte. Jo? Kékem rákos, který se dá dělat. Se s vámi loučím z Dolních Vestilnic a další pohledem na hráz a kakávejte lajky, oběry a sledujte kanál Svět kolem nás. Budu se těšit na každý oběr a like a i třeba na komentář nějaký. Tak ahoj.